vítám u dalšího dílu z naší série Nejen na Gimpl s Eliškou a s Vojtou. Ahoj Vojto. Ahoj Eliško. Tak, jsem rád, že jsi mě sem zase vzala, že si můžeme zopakovat češtinu. A já jsem teď minulý týden narazil na takový 3 cizí slova. Jsou to synonyma, antonyma a homonyma. Můžeš mi je postupně vysvětlit? Dobře. Tak jo, tak díky moc a začneme tím prvním, jo? Synonyma. Co to znamená? Synonyma to jsou slova jakoby stejného významu, nebo hodně podobného. A vždycky potřeboval bych nějaký příklad, jestli bys mi dal, abych to pochopil. Třeba sirka, zápalka. Jasně, takže sirka, to samé co zápalka. Jasně. To znamená, že jsou to slova různý, ale znamená to samé. Ano. Ještě nějaký příklad tě třeba napadl? Jaký můžeme mít třeba stejného významu? Co můžeme říct jinak? Třeba... Teď mě třeba napadlo. Máme tady takový pěkný pořad. Co třeba pěkný? Jo, pěkný, hezký třeba. Hezký, ano, to bych řekl, že je skoro to samé. No, já bydlím třeba u trati a tam máme často vlak, který tam přejíždí. To znamená, vlak táhne lokomotiva. Jak to můžeme jinak říct? Lokomotiva nebo mašinka? Super. Nebo třeba, kdyby mě něco napadlo. Teď jsem zapojoval mikrofon zrovna a ten mikrofon jsem musel zapnout, ten kabel do takového otvoru. Jak bych to mohl jinak říct? Knoflík. Ne, do otvoru, do Díra. díry, že jo, můžeme říct. Jo? A zase i ten knoflík bychom mohli použít, že to třeba tlačítko. Že, jo? Že knoflík, tlačítko, to jsou taky synonymy. Jo? Ale tam je důležité, jak jsi říkala na začátku, že vlastně ty synonyma nejsou nikdy jakože úplně, jo? Že vždycky je nějaký malinký rozdílek. Takže když bychom řekli třeba, nevím, otvor, díra, vidíš tam nějaký rozdíl, v čem je třeba ten rozdíl trošku? No, jako... Já nevím, já bych obě dvě slova vysvětlila stejně, ale je to takové, je to trošičku... Co je takový jako hezčí, co bychom měli spíš používat, kdybychom třeba oficiálně mluvili? No, tak spíš otvor. Otvor, že jo, třeba když nějaký návod, jo, takže zastřežte kabel do otvoru, příslušného otvoru, že jo, ne do díry, tak nebude. Jo? Takže většina těch synonym, těch slov, které znamenají to samý, má nějaký malinký rozdíl. Někdy ten rozdíl úplně malinký, třeba pěkný, hezký, to bych řekl, že je opravdu skoro úplně stejný. No, to jo. Ale už kdybychom třeba řekli pěkný, krásný, tak krásný je takový ještě víc hezký. ano, nebo třeba ještě nádherný, že? Tak to nejsou už úplný synonyma, takže tam je nějaká hranice, ale i třeba sirky, zápalky můžeme říct, že jakoby spisovněji je Jsou to ty zápalky. zápalky, ale běžně člověk, když si koupí, tak řekne vždycky koupím si sirky, že jo? Ale zhruba to znamená to samý. Může to být třeba, můžeme najít i ty slova stejného významu třeba i mezi cizíma. Zrovna jsme se o tom bavili nedávno, že si skoupila nový smartphone. Jak bychom to třeba staršímu člověku vysvětlili, jaký jiný slovo pro to můžeme použít? Chytrý telefon. Ano, protože to je z angličtiny, že jo? Že smart je chytrý a phone je telefon. Jo? Takže takhle to můžeme vysvětlit vlastně. Dobře, a často je to u těch podstatných jmen, že jo? Jsme se ti řekli hodně, těch synonym, ale nemusí to být, může to být i třeba ty přídavný jména, že jo? To pěkný, třeba hezký, jo? A nebo tady třeba mám chytrý. Jaký bychom vytvořili jinak, jak můžeme to říct jinak? Inteligentní. Inteligentní, že jo? Jsme vysoce inteligentní. A teď mě napadlo, že by to nemuselo být jenom u těchto slovních druhů, který jsou takový častý, který znamená něco velice konkrétního. Ale mohlo by to být třeba i, co mi teď napadlo? Zájmen. No, zájmena bychom taky šlo, ale mě napadlo třeba, teď ti řeknu, mě nenapadá zájmen, ale třeba spojka. Vojta a Eliška, Vojta i Eliška jsou tady, jak bychom mohli nahradit to i? No a? A, ano, a nebo i. Nebo co třeba slovo také. Přijde Vojta a také Eliška. A i Eliška. A i Eliška, takže to i a jsou synonyma a ještě to také taky. Jo? Takže to může být i vlastně u těch, a co to je za slovní druh? To také.
To je ta spojka? Spojka, jo? Takže tu spojku může být, nebo tady máme náš oblíbený slovní druh, 9. Částice. Uděláš to a já odpovím. Samozřejmě. Jaký synonymum? Jistě, nebo určitě. Nebo jsi říkala? 100%. Na 100%. To jsou taky synonyma. Takže prostě synonyma jsou slovíčka, které znamenají to samý. Musí to být jedno slovíčko za jedno slovíčko. A ne vždycky znamenají úplně to samý, ale zhruba ano. Takže slova stejného významu. Takže děkuju, to už mi je jasný. A teď tam máme to druhý, a to jsou antonyma. Co to jsou antonyma? Slova opačného významu. Jasně, to znamená, jak si to zase můžu představit, jaký příklad bys mi dala? Třeba krásný, ošklivý. Ano, takže vlastně je to na tom druhém konci, že? Takže vlastně je to zase vlastně opak, to antonym je opak těch synonym, že jo vlastně. A krásný, ošklivý, nebo třeba ještě nějaký? Černý, bílý. Černý, bílý. Co třeba nudný? Tak nudný, zábavný. Zábavný nebo zajímavý, jak můžeme říct, jo? Ano, podle toho, v jaký je to větě. Nebo to může být třeba různý, třeba samozřejmě dlouhý, délka, tak opak je. Krátký. Těžký. Lehký. Studený. Horký. Ano. Nebo teplý. Teplý, ano, tady už bych řekl, že třeba to opak toho horký, protože to horký je to hrozně hoďko moc, tak tam by to bylo... Ledový. Ano, takže tam musíme vždycky jakoby hodně na tom přemýšlet, jaký přesný, někdy to není úplně jednoduchý, jaký přesný opak to slovíčko má. Fajn. A jaké slovní druhy jsou tady ty slovíčka, které jsme tady říkali? Velký, malý, tak to jsou... To jsou ty dvojka. Ano, to jsou například jména. Ale my často, takže to jsou vlastně takový nejčastější, že jo? Protože vlastně jsou to vlastnosti a u vlastností můžeme říct vždycky opačné vlastnosti. Bohatý, chudý, tak, hezký, ošklivý a tak dále, starý, mladý. Takže to jsou vlastnosti, to znamená přídelný jména, tam je to asi nejčastější, ty opačné slova. A my jsme si už říkali, když jsme opakovali ty slovní druhy, že vlastně v těch přídelných jmen můžeme často vytvořit příslovce, takže to můžu i otočit, že jo? Takže třeba hezký, z něho můžu udělat příslovce. Hezká. Ne, že ne hezký, hezky. Hezky. Ano, mi to vypadlo. Ano, v pohodě. No a zase, takže to hezké je příslovce a zase z toho můžu udělat taky opačného významu, že jo? Takže hezky. A ošklivě. Nebo... To jsou stejného významu, to jsou synonyma. Ale hezky opak je, udělal jsi to hezky, jak je to opak? Udělal jsi to... Ošklivě třeba, jo? Udělal jsi to hezky, udělal jsi to ošklivě. To na tom ještě musí zapracovat, jo? Nakreslil jsi to hezky, nakreslil jsi to ošklivě. Třeba vůbec nevím kreslit, takže já bych to určitě nakreslil ošklivě, jo? A nebo jednoduchý třeba dobře, jo? Třeba šlo ti to dobře, šlo ti to špatně, tak to jsou opaky, jo? V pohodě, tak to máme. Teď mě napadlo, že i třeba částice, ano, jaký je opak částice ano? Ne, takže i ten slovní druh částice, to jsme si říkali, to je ten bacha na něj, tak i tam můžeme říct někdy opaky, někdy existují a třeba ano, ne, jsou určitě opaky. Perfektní. Tak jo, takže to máme ty antonyma, slovo opačného významu. Pak tady má to poslední cizí slovo a to jsou homonyma. Co jsou to ty homonyma, Aleško? No to jsou vlastně je to něco podobného, taky jsou to jako slova podobného významu, ale jako nevím, jak bych to úplně vysvětlila. Homonyma, jsem si vzpomněl, že jsem viděl jedno slovo, co pamatuju. Počkej, já se něj zkusím vzpomenout. Jo, teď jsme tady měli, teď se zrovna napila. Takže, co třeba pila? Takový slovo. Tam vím, že jsem se učil, že to je snad homonymum. Je to tak? Jo, pila, jako jo, je to homonymum, protože pila může být jako, že ona pila jakože třeba pití, anebo pila jako nástroj na řezání. Jasně, to znamená, že bych to řekl, že to jsou slova, které naopak vlastně mají víc významů, takhle. Jo, ale ty významy spolu nesouvisejí. Je to náhoda, jo, vůbec slovo pít, pila nesouvisí s tím nástrojem na řezání, ale jsou to slova, které prostě stejně znějí, že jo, ale znamenají
Úplně něco jiného. Jo, takže to má jako náhodně to vzniklo prostě, jo, a takhle to je. Takže pila vlastně, a důkaz toho je, že jsou to většinou třeba úplně odlišný slovní druhy. Takže třeba pila, jaký slovní druh, jako když řekneš třeba Eliška pila, sloveso, a pila jako nástroj je podstatné jméno. Perfektní, takže to je ono. Nebo co třeba být. Tak být jako s tvrdým i jako existovat a být s měkkým i jako být někoho mlátit. Mlátit, to jsme opakovali přesně, u slovních druhů, že jo? No a tam to teda vlastně poznáme i někdy, že jo? Ty homonyma, že můžeme poznat třeba v písmu, že tam je jiné i. Jiné i třeba. Takže se to jenom stejně vyslovuje. Ano. A někdy třeba to pila je úplně stejný, že jo? Takže někdy ty homonyma vlastně máme jenom vlastně v ústní podobě, třeba v písmu to poznáme, je to nějaký rozdíl, třeba v tom íčku, nejčastěji asi, anebo je to úplně stejný. Jo? Ale v oboje to jsou, protože když to řeknu byla, být, ne? Byla taky vlastně, že ona mlátila. Tak když to jeden řekl slovíčko byla, ahoj, nic jiného k tomu, žádnou větu, tak to vlastně nepoznám, opravdu to může být oboje. Fajn, super. Tak mám to ještě nějaký takovýhle slovíčka, co by mohly znamenat něco úplně jiného. Co třeba los? Los jako zvíře, anebo los jako stírací. Koupil jsem si los. Koupila jsi někdy los? Vyhrála jsi někdy? Malou částku. Já taky. Maximálně, myslím si, že jednou jsem vyhrál 200. To je dost málo. No, snad díky této češtině naší, tak se zase trošku zlepším a najdu si ještě lepší práci a tam vydělám víc než 200. Mimochodem slovo stovka, jak je to slovní druh? Stovka? Jako ta stovka. Ano. Podstatné jméno. Přesně. Jsme říkali, to je ten chyták, bacha, není to číslovka, protože číslovka je 100. Fajn. Tak to jo. Takže los, anebo jako severský zvíře. Co taková vlna třeba? Vlna může být ovčí, anebo vlna třeba na moři. Ano, to je úplně něco jiného, že? No, ano. Úplně něco jiného. Dobře, tak už tomu snad rozumím. Takže homonyma jsou slovíčka, který stejně znějí a znamená úplně něco jiného a jakože úplně něco jiného. Vůbec to spolu nesouvisí. Ale pozor, teď máme ještě jednu bonusovku, to jsem si taky na to díval, a teďka mi to dovysvětlí zase. To jsou ta mnohoznačná slova. Mnohoznačná. Co to znamená, Eliško? To je dost podobné jako ta homonyma, akorát, že to neznamená úplně nic jiného, ale je to tak jako má tu malou souvislost. Ano, a zase já potřebuji ty příklady. Mohla bys mi zase nějaký dát? Teď mě napadá třeba zámek. Zámek, no tady jsme zrovna pod Zříceninou hradu a i zámku Zvířetice, tak to je krásný příklad. A jak je to teda s tím zámkem? Může být, že jo, zámek jako ta stavba, anebo zámek na zamykání, ale má to takovou malou souvislost, že tím zámkem ten zámek můžeme zamknout. Ano, že vlastně to bylo taky, protože první zámky, to zase vím, že se o to zajímám, že ty první zámky vznikly často třeba z hradu a bylo to něco, co má jakoby být ochráněný, jo, že si to prostě tam mohli zavřít, zamknout. Dobře. Ano, a nebo co třeba, jestli si vzpomenu, když jsme se to učili, vím, že tam bylo slovo oko třeba. Ano, oko může být třeba volské oko. Ano, anebo normální oko naše, že jo? No. Ale volské oko, to je, co to je volské oko? To jsou vajíčka. Vajíčka, jo. Volské oko. Tak, ano, anebo třeba oko máš 8, že jo? Pytlák nastražil oko. Jo? No a zase to už vidím, že to souvisí, že jo? Protože to oko je kulatý a ty volský oko taky. Takže to vypadá to tak stejně, že jo? A i ta smyčka, je to prostě podobný. Takže jak jsi říkala, ono se to hodně plete, pozor, rozdíl mezi homonymem a slovama podobného významu, slovama více významovými je takový, že teda homonyma jsou slova, které znamená úplně něco jiného, ale tam taková náhodně to vypadá, jako to vzniklo vlastně náhodně, ten tvar je stejný. Kdežto tady ty slova mnohoznačná nebo víceznačná, je to jedno, tak ty mají nějakou vlastně souvislost. Můžeme to poznat, jo? Třeba tvár vypadá podobně a tak. Fajn.
Já mám rád třeba techniku a různý přístroje mám doma. A ty přístroje, tady to vidíme taky, mají různý knoflíky. Je to taky slovo třeba knoflík mnoho významové? Protože kde může mít ještě knoflík kromě přístroje? Na oblečení. Samozřejmě, tak asi ten byl první, že jo? Takže často ty další významy třeba vznikly až potom, co vznikly nějaké další výrobky. A samozřejmě určitě knoflík na oblečení byl dřív než knoflík na přístroj. Ale protože to zase vypadá podobně kulatý většinou, tak se to takhle ujalo a má to více významů. A poslední slovo, který mám tady toho typu, teď mě to napadlo, jak jsme říkali, ta vlna, že to je vlastně vlna na moři, ale je to i ovčí vlna, tak tam je to úplně něco jiného, že jo? Takže tam bychom řekli, že to jsou ty homonyma. Ale co třeba vlna jako rádiová vlna? Tak to by... Že to má, když řekne třeba ta vlna na moři, to vlní, že jo? A ta rádiová vlna. Tak to se taky vlní. Ano, takže tam bych řekl, že je to slovo, který má mnohovýznamové slovo. Jo? Fajn. Tak já si myslím, že jsme to prošli všechno. Eliško, děkuju, už jsem zase o něco chytřejší a znám nejen 3 cizí slova, ale znám i jejich významy a umím je použít. Takže děkuju a doufám, že jste se opět něco přiučili s námi, nebo jste si to zopakovali. Ahoj.